Čau, Dané. Čau. Koronavirový loket. Dobrý den, vítejte u dnešní epizody pořadu Kapitola, kde je mým dnešním hostem Daniel Pražák, učitel, člen hnutí Otevřeno. Dané, ahoj, vítej u nás ve studiu. Díky za pozvání. Zeptám se tě jako učitele, máme teď téměř rok, 11 měsíců s fenoménem posledního roku jménem distanční výuka. Když budeš moc srovnat to, co se dělo ve školách v minulém březnu a s tím, co se bude dít teď s nástupem března 2021, co se za ten rok vůbec ve školách stalo, co se změnilo? Začal bych možná tím, co se nezměnilo. Nezměnila se určitá nejistota. Protože v tuhle chvíli, kdy natáčíme, tak vlastně jsme před tím, jestli se tedy budou vracet závěrečné ročníky do škol nebo nebudou. Nevíme, jak to bude s testováním. Pořád vlastně ta nejistota i po tom roce přetrvává. To, co se hodně změnilo, je vlastně už ta první věc je nějaké zákonné vymezení. Protože zatímco v tom minulém roce to bylo dobrovolné, i když se to moc nahlas neříkalo, tak teď už to máme zakotvené v legislativě. A zároveň dnes se tedy stalo, že soud nařídil gymnáziu na Zatlance obnovit prezenční výuku, takže zase tady máme určitou nejistotu. Ale podařilo se postavit ty koleje. Protože to, co se stalo v březnu 2020, že jsme najednou museli všechno překlopit do onlineu, tak často se to ne všude povedlo, sjednotit platformy. Nutno podotknout, že na některých školách se to vlastně nepovedlo doteď a že některé věci mají děti v Teamsech, některé věci mají v bakalářích, něco se posílá mailem a podobně. Zároveň od té doby také máme víc dat. Na konci minulého školního roku jsme zjistili, že máme až 10 000 vlastně dětí, které jsou absolutně nezapojené do výuky. Nepodařilo se je kontaktovat, vlastně vypadly z toho vzdělávání. Toho úplně vypadly. A v tuhle chvíli těch dat máme o trochu víc a jsou i nastavené nějaké procesy, jak vlastně těmhle dětem pomoct, jak je zapojit do výuky, jak komunikovat se jejich rodiči. A bohužel nedá se říct, že by se nám to dařilo na 100%. A sice tady se bavíme o procentech, bavíme se o 10 000, ale je to každé jedno dítě a každý jeden pak občan s nějakým jako životem a s tím, jak ho to vlastně ovlivní. A to, co se možná hodně a od toho roku změnilo, tak je i pohled rodičů. Bylo možné vidět na internetu různé vtípky na téma, když jsem si teď vyzkoušela, jaké to je učit děti, tak budou paní učelkám posílat každý měsíc čokoládu, jenom ať si je už vezmou zpátky do tříd. A náš pan ředitel, my jsme někdy v květnu, v červnu, v Otevřenu natáčeli velmi naivně takové video na téma, co si z období distanční výuky vezmete do normálu, ať už ten normál bude vypadat jakkoliv. Tak teď jsme vlastně v tom samém. A to jsme publikovali pak na Facebooku, různé pohledy různých učitelů, učitelek, ředitelů, ředitelek z celé republiky. A náš pan ředitel tam řekl jednu zajímavou větu. Uzavřením škol se školy vlastně otevřely. Protože jsme si navzájem nakoukli do domovů. Zároveň ti rodiče viděli, jak ti učitelé učí. Zase se více poznalo, kdo učí jak. A zároveň my jsme také mohli vidět a vidíme stále, v jakých podmínkách ty děti fungují. A to přineslo do určité míry pochopení třeba větší mezi těmi oběma stranami. Ze strany učitelů to, v jakých, proč třeba to dítě neodevzdává ty úkoly, proč se nepřipojuje, co se vlastně děje, přesně tak. A z druhé strany často chodí pak ty různé maily typu moc krát vám děkuju za tu hodinu, já jsem to poslouchala u vaření a je hezké vidět, jako, že někdo učí takhle a podobně. Když se ohlédneme ještě za tím rokem, o českém školství se velmi často říká, že je takové zkostnatělé, Bůh ví, jestli tady nemáme školský systém, pomalu ještě z dob té Marie Terezie, která to tady povinně zavedla. Muselo to zaznít, zaznívá to asi v každé debatě o školství. Minulý rok bylo to české školství postaveno před to také, o čem se tady bavíme už možná desítky let, nějaká digitalizace, modernizace toho školství v převodu celého toho odvětví do té onlineové podoby. Bylo na toto školství připraveno a podařilo se za ten rok, to tedy, jak už si naznačovali, to aspoň upraveno legislativě, podařilo se to někam posunout, byť tedy asi ne úplně dobrovolně?
To je velmi složitá otázka s mnoha podotázkami a pomůžu si takovým bonmotem. My jsme tu měli před, tuším, že to bylo kolem roku 2014, někdy takhle, strategii digitálního vzdělávání, která na svoji dobu byla opravdu přelomovým dokumentem. Dokonce v OECD se říkalo ano, takhle. Bohužel se její implementace, tak jak je to vlastně se spoustou strategií v naší republice, nejen ve školství, tak se zasekla. A najednou přišel ten březen 2020 a objevily se ty vtípky na téma, tak díky pandemii možná tu strategii digitálního vzdělávání naplníme. A zase různí kolegové z celé republiky, kteří se třeba starají o ICT vybavení ve školách, tak to glosovali, že každou chvíli nabízeli svým kolegům různá školení na Google Classroom a Teamsy. Kolegové to často odmítali, proč by něco takového potřebovali. No a najednou jim chodí desítky mailů s žádostmi, aby to kolegy naučili. A určitě ten skok, jaký české školství a české školy absolvovali za ten rok, tak je enormní. A je dobré, ale je dobré si uvědomit, že to tak není prostě všude. A že jsou školy, které, respektive něco je používat Google Classroom, Teamsy a používat to efektivně, a něco je mít dobrou infrastrukturu. A co se týče mnoha škol v České republice, tak třeba to, aby se odtamtud mohli učitelé připojit na své online hodiny, tak je vlastně sci-fi. A že sice můžeme, jak ministerstvo rozdělilo peníze na nákup počítačů, zároveň tu jsou iniciativy Člověka v tísni, Česko Digital, poskytování technického vybavení školám i dětem. Operátoři dávali nějaké také notebooky. Operátoři dávali tablety. T-Mobile. Tak ale pořád potřebujeme mít tu infrastrukturu, která není ideální. A zároveň, a to mi přijde mnohem vlastně důležitější a nakonec i zajímavější než ten digitál, protože my jsme možná za ten rok někteří to, jak učíme klasicky, překlopili jenom do té online formy. To samo o sobě je určitá revoluce, ale není to nějaký, řekl bych, kvalitativní posun. Ale to, že jsme se začali na státní úrovni bavit o tom, že možná v těch našich učebnicích je spousta věcí, které nejsou tak úplně podstatné, a že možná bychom v těch školách měli rozvíjet i jiné věci. To vlastně ukázalo to jaro. Mnohem důležitější, než v mém případě odučit geologii Českého masívu, bylo prostě být tam pro ty deváťáky, být tam pro ty ostatní žáky, bavit se s nimi o jejich pocitech, rozvíjet kompetence, jo, když použiju ten odborný jazyk. A to je diskuze, která tady běží taky už několik let. Máme přeplněné učivo, mělo by se škrtnout až 50% různé tyhle, já bych řekl, mediální zkratky. Ale najednou jsme se o tom začali bavit úplně jinak a mnohem vážněji. A to mi přijde velmi dobré. A pokud se třeba bavíme o tom, jestli nám ta pandemie, i když mi to přijde paradoxní o tom tak mluvit, jestli nám může něco dát, tak to, že nasvítila víc ty problémy, které v českém školství jsou, nebo obecně v České republice jsou. Takže víc nasvítila, víc je vynesla na povrch, odstartovala nějakou širší debatu o nich, tak to mi přijde velmi důležité. A těch témat je samozřejmě víc. Vidíš v tom, jak v současné době ta výuka probíhá tím distančním způsobem? Asi se shodneme na tom, že nikdo neví, kdy to dojde do normálu a jaký ten normál vůbec bude, jestli to bude v té podobě, jaké jsme na to byli zvyklí v roce 2019, nebo to bude nějak modifikované. Vidíš tam něco, co za tebe jako za učitele by mělo součástí té výuky zůstat? Ku příkladu to, že měli jsme tady hosta, kdy jsme se bavili o home officech, což je vlastně podobný problém přenesený o level výš z školního do pracovního prostředí. On říkal, že spousta firem přišla na to, že je to vlastně i pro ně docela dobré a že když ne naplno, tak budou umožňovat třeba prostě 3 dny v kanceláři, 2 dny tou distanční formou. Myslíš, že třeba na školství bylo něco takového také aplikovatelné? Myslím si, že třeba to, že se na poradu nemusíme scházet všichni v jedné třídě a že se to může odbýt jinak, tak už vlastně to třeba, když já jsem teď z té porody přišel, která byla online. Ale v prvním ročníku na peďáku se člověk učí, že škola má složku výchovnou a vzdělávací. A přijde mi, že my často hodně akcentujeme tu vzdělávací, to prostě našrotit to, co je v učebnicích, ale nerozvíjíme tolik tu výchovnou. Vlastně nedovolíme si to, protože potřebujeme odučit nějaké to pemzum. A
to, co ten uplynulý rok, nebo ta doba ukazuje, je, že ta výchovná funkce je jako velmi důležitá. Mimochodem to se nám doteď nedaří překlopit do toho onlineu, protože to možná ani nejde. Mm-hmm. Protože sice se můžeme vidět na těch monitorech, sice se můžeme bavit, můžeme si udělat hezkou třídnickou hodinu, ale je to daleko od toho, co se vlastně děje normálně ve třídách, od té interakce. A myslím si, že si dovolíme víc se starat o naše duševní zdraví, o duševní zdraví našich žáků a podobně, takže to by mohla být jedna z věcí, kterou si přenést. A zároveň, když jsme se bavili o těch učitelích a přechodu do digitálu, myslím si, že určitý posun v našich školách, nebo aspoň v mojí bublině, vždycky je dobré si říct, že každá generalizace je špatná, je, že chyba není nutně problém. A že vlastně ve škole jsme od toho, abychom ty chyby dělali, abychom se učili, protože tím jako chybami se člověk učí. A že tu chybu nemusíme trestat. A často kolegové, kteří tohle mají tak najeté, že prostě vedeme ty žáky k tomu, že chyba je v pohodě, musíme se s ní poučit, nemáme se smát ostatním, tak si to ale nepřipouštěli, a budu mluvit i o sobě, tak si to nepřipouštíme vůči sobě. Takže často nám vyzkoušet něco nového ve výuce v tom bránil pocit, no ale to se mi nepovede, rozsype se mi to tam, bude prostě průšvih, to si já jako učitel nemůžu dovolit. A najednou jsme se v tom březnu ocitli v situaci, kdy jsme všichni dělali něco úplně nového. Všichni jsme dělali chyby. A přiznali jsme si, že je vlastně v pohodě dělat ty chyby. Mm. A u řady učitelů to přineslo, nebo u mě cítím to jako velkou změnu, že najednou je to, co já učím ty svoje žáky, tak vlastně bych měl taky tak dělat. Troufnout si, jít ven z té komfortní zóny i vůči ním a zkoušet něco nového a přiznat tu chybu, přiznat, že teď se mi to nepovedlo, nechat se od žáků poučit, jak funguje Discord. A jsou prostě učitelky v předdůchodovém věku, které na jaře učili přes Discord, kterým nastavili jejich žáci. A že tohle je vlastně posun možná, který bychom si mohli svým způsobem zachovat. Teď si to trošku naznačil ve své odpovědi. Řešili vy jste jako učitelé v podstatě téměř ty totožné problémy jako ty děti, že ku příkladu se psalo o tom, že v mnoha rodinách byl jeden notebook, jeden tablet, ale zároveň prostě dva rodiče, kteří potřebovali pracovat z domova, dvě děti, které měly každé jinou distanční výuku, protože jedno bylo starší, druhé mladší. Že je třeba v těch učitelských rodinách, protože mnoho učitelů má rodinu, má děti, sdílí si mi nějaký byt a asi bude objektivně složitější, než si postavit před tu třídu ve třídě, ve škole, odučit to někde doma z obývacího pokoje, když tam vzadu ten druhý partner tam třeba vaří nebo se stará o děti, které tam tak různě živelně pobíhají, protože jsou taky doma dlouho, nemají co dělat, nebo se učí. Řešili jste ty samé problémy? Skvěle o tom mluví Petra Mazancová, předsedkyně učitelské platformy, která má tuším 5 dětí a je aktivní učitelkou. Samozřejmě část těch jejich dětí je školou povinných a to přináší mnoho různých situací. Řešili jsme ty samé problémy. A zároveň to, co jsi zmínil, ukazuje, na co my se koukáme, když si řekneme, nebo co si představíme, když řekneme třeba sociálně znevýhodněná rodina, které potřebujeme poskytnout ten tablet nebo to připojení. Protože dneska jak se vlastně dokola pořád bavíme o tom rozevírání nůžek, tak tady ta rodina, která nemá problém, tak je zároveň rodina, kde oba ty rodiče mohou být na home officeu, mají dostatek elektronických zařízení, aby oni mohli pracovat jejich děti. A já učím v Praze, v docela takové lokalitě, kde by člověk, nebo jsou tam poměrně dobře situovaní rodiče, ale přesto se mi stalo, že jsme učili, přetahovali jsme a jedna žačka, přetovali děti dobrovolně. A jedna žačka říkala, já se moc omlouvám, já se musím odpojit, abych půjčila notebook ségře. A najednou jsem si říkal, prostě i tady se to děje. Mm-hmm. A zároveň, nevím, jaký máte internet tady, ale ve chvíli, kdy se někde připojí prostě 4 zařízení a všechny budou mít videohovor, tak to ten internet to často neutáhne. A vlastně to, komu je potřeba pomoct, nebo kdo je v těch dobrých podmínkách, tak se ještě víc rozevřelo. A když si pak představím ty rodiny, a jsou i v Praze, a jsou to rodiny v střední třídy, pro které je vlastně problém udržet to dítě na distanční výuce z těchto důvodů, tak to přináší mnoho otázek, vlastně, co si jako společnost na sebe šijeme, jak s ním pracujeme.
Co se týče těch rodičů, je ta současná doba náročnější na zapojení toho rodiče do celého toho vzdělávacího procesu? Protože přece jenom je to nejenom to, že jsou spolu doma, je ten styl té výuky je jiný. A mnoho rodičů bylo zvyklí na to, že děti buď šli už sami domů, nebo je odvezli do školy, oni sami si šli do práce, večer se někde sešli, zeptali si, máš hotové úkoly. A teď je tam i ta možnost té kontroly možná větší, když ty rodiny jsou spolu doma. Je třeba i na tom, když se s těmi svými studenty bavíš, říkají ti třeba, že ty rodiče se jim víc věnují, víc se s nima zajímají o to, co probírali a podobně. My jsme teď v pololetí měli takzvané tripartity, což je vlastně jako třídnická schůzka v trojuhelníku žák, rodič, učitel, kde jsme se bavili i o tomhle. A mám ve své třídě několik rodičů, kteří vlastně říkali, já vůbec nevím, co se děje, prostě on to dítě to dělá úplně samo a samo si toto, já jenom vím, že je to všechno v pohodě. A pak mám rodiče, kde opravdu oni to dítě potřebuje, aby oni tam byli, a to jsem na druhém stupni. A pokud se bavíme o prvním stupni, tak tam je to jako ještě enormnější. A vlastně zase se to objevuje v těch všech diskuzích, že ten tlak na rodiče teď mnohem víc narostl. A já to vidím například u svého mladšího bratra, který je teď, vlastně byl v 5. třídě, teď je v 6. třídě. A jak je to náročné i pro vzdělané rodiče z dobrého prostředí, jako se schopností se orientovat v moderních technologiích a se vším, a s jakými problémy se oni setkávají. A jako učitelé si, a mluvím o své bublině, ale doufám, že to tak v většině škol, si uvědomujeme ten tlak, který to přináší. A také třeba, když se zadáváme úkoly, tak se snažíme zadávat tak, aby ten rodič se o to vlastně, aby tam nemusel být, aby se to stalo bez něj, protože on má pravděpodobně jako další své starosti. A přináší to pak spoustu otázek, třeba co se týče známkování. Protože ve chvíli, kdy dáme nějaký úkol, který si má dítě vypracovat doma, tak co pak známkujeme? Koho známkujeme? A dokonce nadcházejí až takové bizarní situace, jakože si rodič stěžuje učiteli na ohodnocení domácího úkolu, protože oni nad tím se synem teda seděli a vlastně se tam přiznává, že to vypracoval on a že to jako nebylo dostatečné. A najednou to známkování, tak jak o něm přemýšlíme, tak třeba z mého pohledu dává ještě menší smysl než předtím, protože pokud se bavíme o nějakém objektivním hodnocení, tak je těžko tam vidět v tu chvíli tu objektivitu. Už proto, že každé to dítě je vlastně v jiném prostředí a v jiných podmínkách. Když u toho známkování na chvíli zůstaneme, vím, že se hodně řešilo, že nevíme, jestli všechny nebo většina škol přistoupila k tomu, že na tom pololetním vysvědčení ty klasické známky nebyly, že tam bylo nějaké slovní hodnocení. Bylo to téma, které tady taky už velmi dlouho. Já si pamatuju, když já jsem chodil na základní školu, tak u nás na Vinohradech byla jedna základní škola, která už v té době, v těch 90. letech, udělala jenom to slovní hodnocení, bylo na to hleděno jako na něco poměrně exotického. I dnes se asi najde spousta rodičů, kteří mají to známkování tak zažité, že se mi říkají, jako, a co, proč byste ty naše děti neznámkovali, to je divné. Je možná tohle něco, co i posune tu debatu o tom, že se třeba posuneme od toho klasického našeho pětistupňového modelu k tomu, že vlastně to individuální zhodnocení toho, že tohle ti jde, tohle ne, je lepší a i ty děti to víc posouvá, víc motivuje? Je to mnoho debat a pro mě bylo vlastně velmi zajímavé, když na jaře zaznělo ze strany ministerstva školství a ze strany České školní inspekce to, ač školy zváží využívání slovního hodnocení. Teď to vlastně před pololetím zaznělo znovu. Ty, jak jsem mluvil o těch datech, tak tuším, je to třetina škol využila vlastně oboje, že slovní hodnocení doplnilo známku. A že to vstoupilo do té veřejné debaty zase úplně v jiné kvalitě. A je pravda, že často ti rodiče si přečtou to slovní hodnocení a pak vyžadují známku. A je to o nějakém, myslím, všesměrném trpělivém vysvětlování mezi všemi těmi aktéry. A je taky dobré zmínit, že slovní hodnocení není zárukou kvality. Dá se napsat i velmi špatné hodnocení. Kolegyně, která školí formativní hodnocení, slovní hodnocení, dělá to už přes 10 let, tak říkala, že viděla i slovní hodnocení, tvá práce v angličtině byla chvalitebná. Tak to sice je slovní hodnocení, ale ne ta ideální forma. Ale je to samozřejmě prostředek k tomu, jak dát tomu dítěti tu lepší zpětnou vazbu, protože to by možná měly být
ty známky. Ta zpětná vazba. Ano, ve chvíli, kdy já odvezu svoje auto do servisu a on mi tam řekne, je to na trojku, tak já nic nevím. A ve chvíli, kdy tomu dítěti řeknu, ten test byl na trojku, tak to dítě taky neví, v čem se zlepšit. Já potřebuji vědět, jestli potřebuji vyměnit brzdy, nebo jestli mám malej tlak v kolech, nebo já teda ke svým autu přistupuji dost špatně, tak jsem si nevybral úplně správný příklad. Ale i to dítě potřebuje takovouhle zpětnou vazbu. Pak je také dobré si vlastně uvědomit, na základě čeho hodnotíme. Jestli chceme všechny děti srovnat takhle do jedné škály a seřadit, což myslím si, že to vlastně příliš nedává smysl obecně a v téhle době ještě násobně, anebo jestli hodnotíme to dítě ve vztahu k jeho aktuálnímu posunu, kde to slovní hodnocení skýtá vlastně mnohem širší paletu toho, co můžeme udělat. Zeptám se tě, Dane, hodně se píše o tom, že to, jak ty děti jsou v podstatě z minulého roku byly v té škole pár měsíců, většinou jsou z toho doma, začíná se o nich psát jako takové ztracené generaci, že to bude mít dalekosáhlé důsledky do jejich životů, kariér. Je to skutečně tak? Nebo může platit naopak to, jak už jsem říkal, měli jsme tady toho hosta na téma home office a on říkal, že je tam možnost i toho, že vlastně ty děti, nebo třeba středoškoláci obzvlášť, kteří budou naučení na tu práci z domova, na to, jak si doma zorganizovat pracovní místo, jak si doma zorganizovat prostě čas na to, kdy jsem v práci, kdy se učím, kdy mám volný čas. Nemůže to naopak být svým způsobem výhoda i do toho prostředí, kde se třeba s tou prácí na dálku bude více počítat? Myslím, že upřímná odpověď na tohle je jasné a rezolutní nevím. Protože my na to ta data příliš nemáme v Čechách a co jsou zahraniční data, tak ukazují, vlastně jsou dost děsivá. Tuším, že to jsou data z Nizozemí, která, kde ten jako propad, ale zase hodnotíme nějaké prostě testy a podobně, tak ten propad je velmi výrazný. A zároveň tady máme děti, pro které možná ta distanční výuka do určité míry byla výhra. Jsou děti, pro které je třeba mnohem lepší se zapojovat online. Děti, které normálně v té třídě nemají prostor a tady vlastně si ten prostor vezmou, nebo líp se jim pracuje, líp si strukturují tu práci. A stejně tak děti, které to využijí, jedou svým tempem, naučí se toho mnohem víc, ale je to jenom určité procento a zároveň, když se bavíme o středoškolácích, tak naše veřejná debata často vypadá, že střední školy jsou jenom gimply. Ale my tu máme prostě odborná učiliště a další, kde se nedá moc mluvit o tom, že by to byla výhra. A bohužel ta situace je taková, co víme zatím. Teď se odkazuje na data třeba PAC Research nebo České školní inspekce, že ty děti a ty školy, které na tom byly dobře už před pandemií, tak vlastně na tom z toho můžou benefitovat. Ale ještě více rozevřou ty nůžky. A do toho druhého spektra padá mnohem víc dětí a mnohem víc škol a zároveň mnohem víc rodin. A další věc, když se nebavíme jenom o těch znalostech, ale i třeba o kompetencích a především duševním zdraví, tak to, co víme, data z Národního ústavu duševního zdraví, tak jsou zase alarmující, že vlastně až o třetinu, tuším, vzrostly duševní problémy a vlastně data z linky bezpečí říkají něco podobného. A je otázka, co to přinese. Vlastně si myslím, já na to nedokážu odpovědět nějakou jasnou odpovědí a můžu říct jenom nevím a prostě máme málo dat. A ne všechno jde těmi daty postihnout. Poslední otázka, na kterou bych se tě rád zeptal jako učitel, jako člověka, který je součástí toho systému v terénu, který ty děti učí. Když sledujeme komunikaci vlády a jejich představitelů, tak myslím, že každému přijde, že je to takové chaotické, levá ruka neví, co dělá pravá. Je tomu tak i ve školství? Nebo ze strany ministerstva je ta komunikace k vám učitelům alespoň taková, že nějak rámcově víte, co máte dělat a dává to trošku smysl a cítíte, že tam nějaká podpora i třeba ze strany té zaštiťující instituce je? Vzal bych si na pomoc právě tu kolegyni, která se zabývá slovním hodnocením. Mimochodem je to poslední díl v podcastu Hovory z kabinetu, který děláme. Tak ona používá takovou kouzelnou větu. Je zde prostor pro zlepšení. Ale
co člověk, a já se přiznám, že jsem musím přestávat sledovat ty tiskové konference, protože prostě ta frustrace z toho je velká, ale že, to že ministerstvo školství se skutečně snaží vydávat ty věci v předstihu, v dostatečném předstihu. A když se třeba zaznívalo někde, že se řeklo, že se má hodnotit v pololetí slovně a že to je novinka, tak tohle třeba byla věc, kterou ministerstvo doporučovalo vlastně už od toho jara. Zvážit to slovní hodnocení, vlastně zvážit, jestli je potřeba známkovat a podobně. A podobně, jako když se třeba řeklo, že školy, ať se děje, co se děje, budou v tom režimu PES, tak to do té všeobecné nestability, z mého pohledu, určitou stabilitu přineslo. Ale nedá se, samozřejmě nedá se říct, že by to všechno bylo stoprocentní a pravděpodobně tak, jako je ta situace složitá, pro nás v terénu, tak je asi složitá na Karmelické, na ministerstvu školství. Ale pokud srovnám komunikaci různých rezortů, tak vlastně jsem asi rád, že jsem pracovníkem ve školství. Dane, jak jsi zmiňoval citát své kolegyně, že je prostor pro zlepšení, tak já budu všem ve školství přát, ať k tomu zlepšení i reálně dojde na všech frontách. Děkuji ti, že jsi udělal čas, že jsi přišel k nám na rozhovor. Díky za pozvání. Ať se daří.